Sehej, čau lidi, jak se máte, zdraví vás 6 liter, doufám, že bude něco vidět, protože se právě vydávám na cestu z nejkrásnějšího kraje České republiky, z Ústeckého kraje. Tak doufám, že bude něco vidět, doufám, že bude něco slyšet. Každopádně, chtěl jsem si dneska probrat takovou zajímavou věc, doufám, že z toho videa něco vyleze, pokud ano, nebo to, tak se to dozvíte samozřejmě, že tohleto video, že se nejspolečně můžeme podívat, protože já se ho pustím potom taky. A co se týče stříhání, já jsem teďka slyšel jednu úžasnou věc v Porobě. Jeden pán vyprávěl vlastně o tom, že když jste dostatečně níž, dejme tomu v překladu by to znamenalo, jako, že jste něčím speciální, že nezapadáte do takový tý klasický kategorie plácnu, k čemu bych... Jsou třeba níž voňavky, které budou se úplně vymykat klasickým komerčním voňavkám, jako třeba budou nějaký arabský a td. Není to prostě tradiční. Takže dejme tomu, jestli to přeložíme do slova smyslu správného, tak je to něco ve smyslu netradiční, že jste něčím prostě úplně odlišný. A on vyprávěl o tom, byl zajímavý, on vyprávěl o tom, že když jste dostatečně níž, když jste dostatečně jako... vzácný není to správné slovo, ale když jste dostatečně na něco zaměřený, může být malá skupina lidí, třeba plácnu. Bude se vám líbit, když budete hrát, já nevím, dneska Pokémony nebo Magicy, tak budete níž, budete určitá skupina lidí, která prostě vyhledává nějakou aktivitu. No a on to vlastně povídal tak, že když jste tímhletím stylem, když dostatečně jako vybočujete, tak se okolo vás vytvoří skupina, která bude úplně stejná jako jste vy. To znamená, já kdybych dneska, já nevím, plácnu, chtěl udělat skupinu, sbíráme, já nevím, krabičky od sirek, tak za nějakou dobu, pokud půjdu s tím na internet a budu tam říkat, hele, já mám rád tady, já nevím, francouzský sirky z roku 1900 nebo něco podobného, tak za nějakou dobu se okolo mě vytvoří skupina stejně smýšlejících lidí. A já jsem to chtěl převzít na téma dnešního videa, protože když jste holič, který má, nebo jakákoliv jiná profese, který je dostatečně, možná použiju to slovo, výstřední v tomhletom slova smyslu, tak se k vám za chvilku dostanou lidi, kteří budou úplně stejný jako vy. Možná bych to převedl třeba na lidi, který jsou třeba plácnu. Teďka mě napadlo, když budete holič, který je hodně potetovaný, tak je dost velká pravděpodobnost, že třeba se k vám budou chodit stříhat lidi, kteří budou mít taky hodně rádi tetování a budou mít třeba nějaký face tattoo na obličeji a td. A těchto těch jako níž věcí může být úplná raketa. Třeba plácnu. Moje níž věc, nebo taková, na který já vlastně, dejme tomu asi to tak nějak jako svým způsobem, nevím, jestli přímo stavím, ale je to jeden z důvodů asi, proč ke mně ty lidi chodějí. Já si myslím, že jsem celkem výřečný člověk, zajímají mě hodně všechny možné dokumenty, takže si myslím, že mám celkem rozšířený všeobecný znalosti a díky tomu jsem schopný výst celkem nepřímo třeba odbornou, ale dejme tomu, že mám hlubší znalosti, třeba já nevím, v jakých... U mě je asi výhoda toho, že mám nějaký základní vhled do spousty i jakoby odborných věcí, aspoň nějaký základní, plácnu. Mám třeba klienta, který vystudoval jmenuje se to nějaký něco jako radiový přenos. Zdravím Michale, jestli se na to kouká. A můžeme si povídat o tom, jak velká nebo jak krátká je frekvence, třeba já nevím, Wi-Fi signálu, potom jakýhokoliv jiného signálu, jak to funguje s GPS-kou, za jak rychle se tam ten signál dostane, na jakým způsobu funguje zaměřování třeba toho GPS nebo něco podobného. To stejný může platit prostě co se týče zbraní, co se týče, já si myslím, že moje hlavní vlastnost je ta, že když ke mně přijde zedník, tak jsem schopný se s ním bavit o Maltě, když ke mně přijde elektrikář, tak jsem schopný se s ním bavit o elektrice,
programátor, rád jsem třeba já dřív tunil počítače, že jsem se tam dával takový jako, já nevím, diody, bylo to podsvícený a tedy, takže se vyznám aspoň nějak základně v tom, jak funguje, jaký je rozdíl mezi hard diskem, SSD diskem, k čemu tam je základová karta, o nějakých sběrnicích, čipech prostě na grafických kartách a tedy. A to si myslím, že jedna z vlastností, proč ke mně třeba ty moji klienti choděj, když odendám tu technickou stránku toho stříhání. Protože jako holič by měl každý umět svého klienta velmi dobře ostříhat. A všechno navíc, co do toho dáte, to je ta vaše zvláštnost, díky který k vám ty lidi budou nadále chodit. Protože jenom na stříhání vztah málo kdy uděláte. A vztah s těma klientama je to naprosto nejdůležitější. Jsou i lidi, kteří k vám budou chodit jenom proto, jak umíte stříhat, což je samozřejmě tak, jak by to mělo být. Ale taková ta pravá síla v tom vztahu je samozřejmě i ta, že si máte o čem povídat. A to nemusí být, já jsem plácnul třeba tyhle ty věci, které jako koukám hodně na dokumenty, na druhou světovou válku, historii a prostě všechno možný, tak já si vlastně povídám s těma svýma klientama i o, já nevím, osobním rozvoji, psychologii a všech možných ostatních věcech. A já si třeba myslím, že to je jeden z důvodů, když neberu to stříhání, proč ty lidi ke mně choděj. Protože pokud se s tím člověkem samozřejmě vytvoříte vztah, a není to tak vždycky. Jsou i lidi, kteří ke mně přijdou. Já vím, že nejsme na jedné notě a ani třeba já nechci, aby ke mně tyhle ty lidi chodili. A automaticky poznáte na tom, že si vlastně navzájem nejste úplně sympatický. Znáte to. S někým prostě se setkáte, chvilku kecáte, nebo nekecáte vůbec a říkáte si, ty vole, tohle prostě třeba jako není úplně člověk, který by mi byl nějakým způsobem blízký. A je to úplně fajn, protože v České republice bude existovat dalších, já nevím, dneska už asi milion holičů, který to můžou mít úplně naopak. A můžou si s tím zákazníkem povídat třeba o věcech, který oni dokonale ovládají. Měl jsem třeba jednoho bývalého kolegu, který měl hodně rád komiksy. A nevěřili byste, kolik je dneska lidí, tady se mě lepí nějaký imbecil, kolik má dneska rádo komiksy. Takže měl lidi, kteří se automaticky o tohleto zajímali a měli velmi silný, měli velmi silný vztah. A já si to velmi dobře pamatuju. A ty lidi, i kdyby se odstěhovali 100 km daleko, tak za nima stejně přijedou díky tomu, že jsou dostatečně níž. A já to možná budu používat jako slovo, že jsou ty lidi dostatečně zvláštní, protože každý ten člověk je něčím zvláštní. Má něco, co ho baví víc, něco, co ho baví míň. Některý lidi vůbec nemluvěj a to může být některým lidem taky sympatický, protože jsou lidi, kteří si třeba vůbec nechtějí povídat. Takže můžete být zvláštní i tím, že na ty lidi vůbec nemluvíte. A ten klient si sedne a řekne si, ty vole, to je taková pohoda. Já si tam sednu, zavřu si oči, on se mě na nic neptá, nic po mně nechce, super to ostříhá, já se zbalím, jdu do prdele a úplně, ale úplně chápu, že tahle věc může někomu výborně vyhovovat. Pak jsou totiž zase holiči nebo kadeřnice, který nikdy nezavřou hubu. A to je, jako, myslím si, že tohle je pro hodně lidí mnohem horší, než lidi, kteří nemluví vůbec, jo. Protože já třeba sám osobně, když si jdu sednout do holičství na prdel, nechám se ostříhat, chodím teda málo, musím říct, protože většinou se furt stříhám rád sám, protože si z toho můžu natočit nějaký video, nebo mě to baví, že jo, takže si u toho vyzkouším nějakou kameru, nějaký mikrofon, ale já si tam chci sednout. A nechci, aby se mě ten člověk ptal, kam jdu na dovolenou, jak se mám, jak jdou kurzy, jak jde stříhání, kolik vydělám tamhle, jestli dělám tohle, jestli mě baví tamhle to.
Já si jenom říkám, pičo, nech mě bejt, já si chci zavřít oči a neřešit. Zase je to tím, že já denně těch lidí stříhám X a jsem taky svým způsobem vymluvený. Já jsem natáčel video na téma, proč je práce holiče tak náročná. A přesně tohle tam zmiňuju. Já za den vedu X rozhovorů o tom, jak se člověk má, jak se mu daří, jestli je zdravý, jestli je šťastný, jestli je to lepší teďka, nebo jestli je to horší. Třeba jak to má teďka se zaměstnancema. A to nejsou nucený hovory, rozhovory. Ale jak už se s těma lidma znám dlouho, tak ty lidi samozřejmě přirozeně vidíme se jednou za měsíc, nebo dvakrát do měsíce a chceme si to nějakým způsobem povědět. Většina z těch jako lidí beru jako svoje opravdu blízký jako lidi. Dejme tomu, že je to na jako velmi přátelském vztahu. Byť spolu třeba nechodíme na pivo, ale já znám většinou minimálně zpovídání nějaký jejich životní příběh. Znám jejich rodiny, byť jsem je třeba vůbec neviděl, ty lidi. A proto já jsem na konci dne, mě třeba dost často bolí hlava, protože já jsem, a to nemám těch klientů tolik, ale ta konverzace je natolik intenzivní, že jdu z toho občas úplně vyždímaný, jakoby, jo. Že si říkám, ty vole, já jsem úplně hotový. Ale tohle si většinou uvědomím až na konci toho dne, nebo když dostříhám, tak si řeknu, z čeho jsem tak hotový. No a pak si uvědomím, že jednomu z klientů třeba umřel děda, druhýmu z klientů plácnu, založil novou firmu, třetí z klientů třeba si našel lepší práci nebo odešel z práce. A to jsou vždycky věci, které intenzivně řešíte, protože je to pro ty lidi strašně aktuální. Znáte to, když prostě měníte práci, tak je to pro vás něčím speciální. Neděje se to každý den a pro spoustu lidí je to jako velká změna nějakého jejich životního stylu a proto jste z toho úplně třeba jako vyčerpaný. Jo? Takže proto i já sám jsem potom takovej, že když sám přijdu na nějakou službu, ať je to masáž, stříhání nebo cokoliv jiného, tak já potom chci být potichu a mít klid, abych si jako vychutnal tu službu z hlediska, jaký vyhovuje třeba mě osobně. A myslím si, že moje níž věc je i empatie, protože dokážu vycítit velmi rychle, kdy si ty lidi prostě povídat nechtějí. Když si prostě nechtějí s váma jako nic vyprávět přesně o tom, co dovolená, co doma, co vole, děda, máma, strejda, holka, hypotéka, bla. Prostě si chtějí sednout na prdel a být ticho. A tohle to dokážu velmi dobře vycítit, protože já si třeba sám o sobě myslím, že jsem jako hodně citlivý člověk, byť to nese strašně moc mínusů, tak zase na tu konverzaci je to pro ty lidi podle mě jako obrovský plus, jo. Protože já v uvozovkách dokážu vycítit z toho člověka, jestli si chce povídat, nechce povídat, má dobrou náladu, špatnou náladu, nebo jestli si chce povídat zrovna o tomhle, nebo vůbec nechce, chce zmínit téma. Zároveň zase je to třeba velký mínus, protože hodně trpím na nějaký bolesti hlavy, úzkosti. Jsem perfekcionista, takže přesně vidíte, že zkoumám jako určitý niance, až moc přemýšlím, což mě jako velmi zasahuje do té mý práce a do mýho psychického zdraví. A myslím si, že vlastně kouzlo všech lidí je přesně v tom, najít si tu svoji speciální věc, o který možná sám ví, nebo si myslí, že ji ani neví. Ale když se podívá, jaký k němu třeba chodí klienti, tak si dokáže velmi rychle zanalyzovat, jaký je člověk a co je jeho, já si teda na to rozsvítím chvilku, a co je jeho silná stránka. A přesně potom bych to na tohle, na tom vlastně vašem místě, nebo jejich místě, jak to mám pojmenovat, přesně na to bych to potom hrál. Protože je extrémně důležitý umět dobře i velmi dobře stříhat
ale není nejdůležitější z toho globálního hlediska stříhat nejlíp. To je to, v čem dneska mi přijde, že spousta lidí má úplně vole mimo mezeru, jsou jak vyndaný, že furt si myslí, že všechno jenom o tom posraném fejdu, nebo o tom, aby každý vlas byl dokonalý. Já s tím souhlasím, já to mám taky rád. Ale nestojí na tom holičská služba. Nestojí. Kdyby to tak bylo, tak je z těch holičů tady prostě, já nevím, třetina. Protože hodně lidí pořád stříhat neumí, nebo nestříhá nějak výborně, ale jsou vtipný, nebo jsou ty lidi milí, empatický, nebo je, byli to třeba bývalí sportovci, to jsou. Spousta holičů dřív bylo profesionálních fotbalistů, nebo dělali prostě jiný sport, dělali jiný odvětví. Třeba plácnu Láďa z Probarbru, je bývalý kuchař, takže dokáže velmi dobře komunikovat na téma restaurace třeba. Já mám x klientů, který buď to vlastní restauraci, nebo v té restauraci dělají, ať už jsou to, no, kuchař to vlastně není ani jeden, ale je to buď to třeba majitel restaurace, nebo vrchní v té restauraci, atd. Atd. A v tom je jejich míš. Jsou třeba dobrý technicky, plus mají zkušenosti v nějakém určitém oboru a to jim dodává tuto jejich nějakou speciální vlastnost, protože když nic takového mít nebudete, a já jsem o tom i mluvil v jiném videu, proč si myslím, že může být velkou výhodou, že nejste vyučený v oboru, a tak to je. Samozřejmě se zase našel idiot, který mi to začal vyvracet, protože on je zrovna vyučený. To neznamená, že když jste vyučený, tak na tom jste nějak špatně. To bylo jenom na to, pro ty lidi, kteří vyučený nejsou, že to pro vás může být i výhoda, nejenom nevýhoda. Chytrý člověk to pochopí, imbecil napíše hejt. Samozřejmě vždycky se jeden takovej minimálně najde, to si asi jako člověk nevybere, který mi tam vždycky dá ten dislike, nebo x dislikeů, nebo si vytvoří fejkovej účet, aby mi zrovna znova po volestý napsal nějaký jeho prostě komentář o tom, jak já jsem kamioňák a on je ten vyučený kadeřník, takže je na tom líp. Jo, to je zase jako, to je zase asi jako na jiný video. Úspěšný holič nebo kadeřník není podle toho, co má vystudovaný, ale je podle toho, kolik má klientů, který jsou s ním přece kurva spokojený, který k němu chodí. Vy můžete být nejlíp vzdělaný trenér na světě, ale můžete mít na hovno výsledky a nikdo vás chýt nebude. Takže to přece neznamená, že jste nejlepší trenér na světě, když jste nejvíc vystudovaný. To není jenom o té odbornosti. Musí se tam mísit víc faktorů dohromady. Kdyby to tak bylo totiž, tak jsou všichni zpěváci ze Superstar dneska známí a ty nejúspěšnější. Není to tak, ale jsou známější lidi, kteří třeba zpívat vůbec neumějí, nebo umějí zpívat mnohem hůř. Ale ta jejich osobnost dohromady, ta dává to kouzlo. Protože umí třeba vystupovat na veřejnosti. A o to potom jde. Tam nejde o to, abyste byli... Co spadlo do pusy. Abyste byli jenom v jedné oblasti dobrý. Ale musíte být takovýto kolečko věcí, který potom dává jako ve finále potom ten recept, který jako funguje. To je, že já vždycky říkám. Pokud budete výborný holič a strašný člověk, tak nebudete mít ani klienta. Pokud budete průměrný holič a výborný člověk, budete mít úplně narváno. A o tom se tady můžeme dohadovat 100 let, protože tohle je jako, to se nedá vyvrátit, to tak prostě je. Já znám lidi, kteří jsou katastrofálně špatný holiči a mají úplně narváno. A ani nejsou nějak jako extrémně třeba jakoby dobrý lidi, jo, ale jsou třeba výborný baviči. A proto k ním ty lidi chodí. Lucky Royal taky není nejlepší holič v České republice, jo. Tak to je, ale je bavič a splňuje nějaký kritéria, proč k němu ty lidi chodí. Ať už je to to, že má, že je to showman, nebo protože má, je slavný, tak lidi třeba chtějí k němu chodit, protože je slavný, aby se v uvozovkách jakoby dostali k nějakému známému člověku, jo. A pak to výborně funguje. Má za sebou třeba zajímavý životní příběh,
A to je třeba taky strašně důležitý, jo, protože lidi si řeknou, hele, je to třeba kluk z dětského domova, to je obdivuhodný, že se dostal tam, kde dneska je, protože to musel mít sakra těžký. A je to třeba pro spoustu lidí téma, který taky začínali v dětském domově, nebo který začínali prostě ve špatný, v rodině třeba ve, jakoby se špatnýma vztahama. Takže o to jsem se s váma chtěl dneska podělit. Zároveň jsem chtěl vyzkoušet tuto kameru, jak bude natáčet v autě, protože jsem si teďka o víkendu pořídil jednu, o který jsem hrozně snil, a potom jsem zjistil, že mi nevyhovuje. To je občas neštěstí, že člověk si myslí, že něco hrozně potřebuje, že se mu to bude strašně líbit a hrozně vyhovovat, a ve finále to tak vůbec není a řekne si, ty vole, žil jsem v představě, že se mi s tím bude velmi dobře žít, že mi to bude velmi dobře fungovat, a ve finále to tak vůbec nebylo. To jsem trošku odběhl. To bude všechno k dnešnímu tématu. Já doufám, že se vám třeba něco z toho, co jsem tady povídal, líbilo. Pokud ne, tak se omlouvám, že jsem plácal vaším časem. Mně to přišlo zajímavý, když ten pán povídal o tom, že když jste níž, když jste zvláštní, tak se okolo vás za chvilku vytvoří skupina, která je stejně smýšlející. A já si myslím, že je to důležitý, protože v uvozovkách si spousta lidí může připadat jako nějaký podivín, ale každý je svým způsobem podivín. Každý jsme podivín. Každý den jsem od rána do večera na telefonu nebo na počítači a koukám po objektivech nebo foťákách, nebo světlech, nebo jak se zlepšit ve stříhání. Taky už si s tím připadám, jak debil úplný. Ale mám to rád a já si myslím, že každý má něco takhle svýho, čím může být autentický. Takže to by bylo všechno k dnešnímu videu, který budu dávat na YouTube. Pokud by se vám tohleto video líbilo, nebo to, co tady teďka žvaním, tak se můžete podívat na můj Patreonový nebo Hero Hero kanál, kde učím lidi, jak líp stříhat, jak být lepší holič, jak po technické stránce, tak po stránce nějaký teorie, dejme tomu. Dlouho už jsem tam teďka neunboxoval nějaký strojek, což bych měl napravit, protože to byly třeba videa, které se mi líbily. Tímhletím bych vám chtěl poděkovat za podporu a uvidíme se třeba u nějakého dalšího videa. Doufám, že ze školení, protože to teďka stříhám, je to teda nadlouho, ale myslím si, že to bude super. Díky moc za přízeň, mějte se hezky, ať se vám vede, a zatím ahoj, se hej!